Santarita musí být mou. Nová. Lešenská, tu bych bral, šéfe. Kdo? To jako ty? Ty? Vždy, protože ty bys nezbalil ženskou a nikdy bys byl poslední chlap v Arizoně. Hamlet práhne po pomstě za smrt otce. Pít či nepít? To je, oč tu běží. A, asi. Co vás tohle znamená, ty je? Rejžo, já se z toho pranu ti po pomstě už dočista vyprálej. Někdo nějaký nápad? Jak zpestřit oslavu? Ti šerifové! Barmane! Láhev! Whisky! Jo, to znamená, že... Všechny chmury, neduhy a stres vyléčí Jack Daniel. Too much on in a Louisiana hole.